Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Ještě jednou vítejte na našem semináři, vítejte v mojí části semináře. Děkuji, že jste přišli, že jste se rozhodli strávit tady s námi pár chvil nad tématem registru smluv. Mé jméno je Martin Kraus, tady je můj e-mail. Budu rád, když mi napíšete nějaké vaše dotazy k problematice nebo i vaše nějaké podněty k tomu, co byste rádi vylepšili na té metodice, kterou vám tady budu ukazovat, nebo jak byste celkově tu službu zkvalitnili. Je tady na mě i telefonní číslo, ale to prosím nepoužívejte, protože nebudu v kanceláři dlouho. Čili ten e-mail určitě, když budete mít pocit, že se mnou potřebujete mluvit, protože ta problematika se třeba těžko píše do e-mailu, tak mi stejně napište e-mail s telefonem, já vám třeba zavolám zpátky, nebo určitě vám zavolám zpátky. Dnes bych vám tady rád tedy představil tu metodiku, kterou jsme tady napsali. Rád bych s vámi pohovořil o zákonu o registru smluv, a na závěr bychom mohli nad tímto tématem podebatovat. Metodika k zákonu tedy vznikala původně celkem živelně, neboť my jako odbor e-governmentu jsme měli pocit, že z této věci vyjdeme tak, že budeme správci informačního systému registru smluv. Avšak se ukázalo, že poptávka po věcných a metodických informacích byla tak masivní. Pardon, omlouvám se, moc jsem do toho křičel. Takhle je to lepší. Předtím to bylo lepší. Tak já budu mluvit potišejíc. Čili poptávka po informacích k zákonu registru smluv metodického charakteru právního věcného byla tak masivní, že jsme již dále nemohli otálet a hozenou rukavici jsme zdvihli a dnes jsme tady s vámi. Na té metodice pracoval tým lidí, kterým bych chtěl hrozně moc poděkovat. Bez nich by to určitě nevzniklo. Využili jsme v podstatě jejich externích kapacit. Jednou jsme se sešli, všechno ostatní jsme řešili online a debatovali jsme na toto téma mnoho hodin. Vyslechli jsme i mnoho lidí nezúčastněných v podstatě v řádu stovek a snažili jsme se tady podchytit ty nejpalčivější problémy, se kterými se setká každý uživatel. Máme tedy tu první metodiku, ta je na tom webu, který vám tady byl představován. Ta metodika je základní a obecná, věnuje se tedy těm věcem, se kterými přijde do styku běžný uživatel zákona o registru smluv. Ta metodika bude měněna, to vám potom ukážu v praktické ukázce, protože samozřejmě pracovalo na ní 20 lidí, ale když jsme ji před 14 dny přesně dali na web k dispozici, tak najednou exponenciálně vzrostl počet jejich uživatelů a někteří z nich byli tak hodní, že nám dali zpětnou vazbu, ukázali nám, co třeba si myslí, že z jejich pohledu není správně, vedli jsme na to nějaké diskuze, debaty a tu metodiku jsme měnili, čili ukážu vám, budete-li z ní pracovat, tak se prosím vždycky podívejte raději na tu aktuální verzi. Ty změny nejsou nikterak drakonické, to znamená, že uživatelsky lze to určitě používat i tak, že například máte-li vytištěnou, tak se podíváte do popisu verzí, to vám ukážu v té praktické ukázce, co bylo měněno. Zjistíte-li, že bylo měněno něco, co vás třeba aktuálně nezajímá, tak určitě můžete použít tu předchozí verzi, anebo v případě, že netisknete, tak samozřejmě určitě nejlepší, chcete-li s ní pracovat, tak se napřed podívat na web, na tu novou verzi. Napište nám, máte-li nápad na zlepšení, jak jsem říkal, je to určitě super, protože je to vlastně pro všechny. A cílem je, aby ta metodika ve finále byla taková, že bude odpovídat přáním všech. Ta druhá metodika, ta komplexně řeší dopady zákona o registru smluv do soukromého práva. Externí pro nás připravila advokátní kancelář Havel Holásek a Partners.
Je to v podstatě dopad do soukromého práva zákona o registru smluv a také vám ji tady ukážu na našem webu, zatím k není k dispozici, protože probíhá jakýsi schvalovací proces u nás na ministerstvu vnitra tohoto dokumentu, ale doufáme, že velmi brzy už tam pro vás opět bude. Ty dvě metodiky některé věci řeší podobně, i některá témata řeší stejně, v podstatě se překrývají, protože i ta obecná a základní metodika řeší některé soukromoprávní dopady. Čili určitě tak, bude-li vám stačit vysvětlení soukromoprávních dopadů v obecné metodice, tak není třeba nezbytné se koukat do té komplexní metodiky. Samozřejmě budete-li chtít tu problematiku nastudovat hlouběji, nebo budete-li mít pocit, že jste z té obecné části metodiky nebo z té obecné metodiky nezjistili to, o co vám jde, nenašli jste odpověď na vaše otázky, tak použijete tu komplexní metodiku, která je vyčerpávající v tomto směru. Čili teď přejdeme tady k praktické ukázce. K praktické ukázce té základní metodiky, to je tedy k dispozici na našem webu. Tady prosím si vždy povšimněte, jaká je to verze. Je to dobře vidět? Jo, dobře, výborně. Tady si prosím povšimněte vždy, jaká je to verze. Tady je odkaz na tu poslední stranu, kde tady je tabulka s popisem těch změn. Máme v postprodukci už verzi 1.2. Zase není to nic, že bychom otáčeli názor, protože ty názory opravdu jsou konsenzuální a strávili jsme nad jejich zjišťováním stovky hodin. Spíše to jsou věci, dejme tomu, jazykového charakteru anebo změny, které třeba lépe dovysvětlují ten problém, protože zpětná vazba byla třeba taková, že to není až tak pochopitelné. Samozřejmě jako autoři už jsme trpěli určitou formou slepoty na konci, jako každý autor. Čili tady si můžete podívat, poslední kapitola je teda ta verze, ta vás odkáže na poslední stranu a tady budete mít uvedeno, co se změnilo oproti předchozí verzi. Tady je velmi vzebrubně popsáno i samozřejmě s odkazem na to, v jaké to je kapitole, co a proč bylo opraveno a co je tedy tím lepším závěrem nyní. Čili, jak jsem říkal, podívat se na to, zjistit, říct si, jo, to mě přesně zajímá, to je zajímavý, anebo nezajímá mě to, pokračuju ve čtení nebo v užívání textu. Čili tady máme různé kapitoly, je to v podstatě řazeno do hlavních kapitol, kopíruje to do jisté míry tu kostru zákona o registru smluv. Na začátku je úvod. V registru smluv se tedy budou uveřejňovat obecně smlouvy, které budou uzavřeny k 1. červenci 2016 a později. Dvě ustanovení, která upravují následky uveřejnění a zrušení smlouvy, čili velké soukromoprávní dopady, tak ty budou aplikovatelné až od 1. července roku 2017. Máme tady teda roční lhůtu odkladu účinnosti těchto ustanovení v podstatě rok na to, abychom se s právní úpravou seznámili tak, aby její případné nedokonalé plnění dnes nemělo za následek takové velké a drastické následky. Zákon o registru smluv upravuje výčtem subjekty, které jsou tedy povinnými subjekty, ale v podstatě povinnými subjekty z této regulace jsou všichni, kdo s nimi vstupují do nějakého závazkového právního vztahu v takové smlouvě, která musí být uveřejněna v registru smluv. To znamená, že tím se nám ten okruh subjektů v podstatě rozšiřuje na téměř kohokoliv, dá se říct. Další kapitola, ta je technická, zařadili jsme ji sem na začátek proto, aby uživatel, aby čitatel této metodiky to měl zde na jednom místě. Samozřejmě ale toužíte-li po informacích technického charakteru, tak doporučuji spíše sledovat ten web, který jsme vám ukazovali.
kde ty novinky, které máme, jsou čerstvější, zde samozřejmě budou dopisovány do té metodiky tak, aby ten uživatel nemusel přeskakovat z jednoho na druhé, ale opravdu pro ty horké novinky v oblasti techniky je určitě lepší sledovat ten web. Další kapitola se věnuje uveřejňovaným dokumentům. Jedná se tedy o soukromoprávní smlouvy a smlouvy o poskytnutí dotace nebo návratné finanční výpomoci. Soukromoprávními smlouvami jsou myšleny smlouvy uzavřené podle občanského zákoníku typicky, tedy soukromé závazkové smluvní vztahy. Smlouva, která je uveřejněná v registru smluv, dostává svůj vlastní identifikátor, takzvané ID smlouvy, podle té je možné smlouvu v registru smluv vyhledávat. Je také možné činit nějaké dílčí operace s tou smlouvou, jako je například její znečitelnění pro uživatele, anebo například nějaké doplňování obsahu k té smlouvě. To vše spárování těch záznamů se tedy potom následně děje přes to ID smlouvy. V registru smluv se uveřejňují i přílohy smlouvy. Na ty přílohy platí trošku malinko jiná pravidla, a to jsou pravidla, která se týkají formátu. Já nebudu přeskakovat, asi vám tohle řeknu až u části, kdy se budu věnovat formátu. Když bych na to zapomněl, tak mě určitě informujte, ať vám řeknu o přílohách a jejich formátech. Jak jsem zmiňoval, typicky se tedy v registru smluv uveřejňují toliko smlouvy uzavřené po 1.7.2016. Z tohoto pravidla existuje výjimka, která je uvedená přímo v zákoně o registru smluv, a to ta, že se uveřejňují i smlouvy, které byly uzavřeny před datem účinnosti, tedy před 1.7.16, a to v případě, že tato smlouva by byla uveřejněna v registru smluv, pokud by byla uzavírána k 1.7. a později. A nyní je měněna, nyní tedy myšleno po tom 1.7. je měněna nějakým dodatkem. V takovém případě tedy se uveřejňuje i ta původní smlouva. Opět na ní zase budou platit výjimky z toho formátu, čili to vám zase řeknu, toho formátu. Zákon o registru smluv nepřímo novelizuje některé zákony, a to jak zákon o veřejných zakázkách, tak v podstatě možná by mohl novelizovat i nový zákon o zadávání veřejných zakázek, ale to možná v nějaké další novele. Každopádně není to nic, co by mělo jeho aplikaci ohrozit. Jedná se o to, že uveřejníte-li smlouvu v registru smluv, má se za to, že jste splnili povinnost uveřejnit smlouvu podle zákona o veřejných zakázkách nebo podle nového zákona o zadávání veřejných zakázek. A to proto, aby jste nebyli povinováni k nějakým duplicitním nebo i mnohačetným záznamům do různých evidencí, takže minimálně zákon o registru smluv se s tímto nějak popral vzhledem k zákonu o veřejných zakázkách a vzhledem k jiným právním předpisům, například malým rozpočtovým pravidlům nebo zákonu o podpoře a výzkumu experimentálního vývoje. Další předpisy jsou velmi specifické. Myslím si, že z jejich aplikací v tomto směru se setkají jenom opravdu nějaké úzkoprofilované subjekty, například Technická agentura České republiky. Zákon o registru smluv nestanoví, jaká smluvní strana je povinna smlouvu v registru smluv uveřejnit. Zákon o registru smluv používá podmiňovací způsob, teda smlouva se uveřejní. Je určitě na vás, je určitě vhodné, jste-li zástupce povinného subjektu, abyste ve smlouvě ujednali, kdo tu smlouvu v registru smluv uveřejní. Asi pravděpodobně jste-li zástupci veřejného sektoru, tak já osobně si myslím, že je vhodné, aby veřejný sektor bral tuto povinnost na sebe, čili aby za smluvního partnera ty smlouvy v registru smluv uveřejňoval. Samozřejmě zákon nestanoví zákaz tomu smluvnímu partnerovi tu smlouvu uveřejňovat, čili může dojít k tomu, že smlouvu uveřejníte oba, nic se neděje. V registru smluv existují dva záznamy. Napřes rok se bude účinnost smlouvy
počítat k tomu prvnímu záznamu. V registru smluv se také uveřejňují dodatky smluv a tady bych chtěl upozornit na to, že náš metodický tým nedospěl ke konsenzu, tady v tom vyhrál názor většiny, který se opírá tedy o teorii jednoty smlouvy, to znamená, že dodatky smlouvy tvoří tu smlouvu jako takovou, jsou její součástí, to znamená, že v registru smluv uveřejním jakýkoliv dodatek smlouvy, který jsem uzavřel ke smlouvě, která v registru smluv uveřejněna je. Ten druhý názor, ten oponentní, byl takový, že se uveřejňují jenom dodatky, které sami o sobě by byly uveřejněny v registru smluv, tedy sami o sobě naplňují nějaký požadavek uveřejnění v registru smluv. Samozřejmě toto je metodický návod, čili všechno z naší strany je jen a pouze doporučení. Budete-li mít názor na to ten, jaký tedy měla menšina v našem metodickém týmu, tedy uveřejňovat dodatky, pouze které sami o sobě splňují ty podmínky uveřejnitelnosti, tak samozřejmě můžete, ale to doporučení od nás tedy většinově vyhrálo, takže dodatky a smlouva tvoří jednotu a mají se tedy uveřejňovat všechny dodatky. Samozřejmě je tady plno praktických negativních dopadů, protože smyslem a účelem zákona o registru smluv je jakási transparentnost ve veřejných financích a uzavřete-li například dodatek smlouvy, kde měníte nějaký komunikační kanál například z pošty na e-mail, tak takový dodatek určitě nikterak nebude naplnit nebo nenaplnit tady ty požadavky zákona o registru smluv, co se týká tady toho jeho smyslu a účelu. Ale jak říkám, většina vyhrála, samozřejmě tak je to správně a dodatky smluv tedy všechny za nás. Další velmi palčivé téma, a to jsou objednávky. To se řešilo hodně, řeší se to neustále, zase v té soukromoprávní metodice je to rozpracováno velmi detailně. Je to věc, která mě osobně dost mrzí, neboť zákon o registru smluv stanoví povinnost k písemnému uzavírání smluv, což je dle mého názoru jeden z největších zásahů do soukromého práva, který nám zákon o registru smluv přináší, protože jsme zvyklí vycházet z neformálnosti právního jednání, která byla umocněna přijetím nového občanského zákoníku a zákon o registru smluv v podstatě tuto hru trošku pozměňuje v tom, že říká, že všechny smlouvy, které musí být v registru smluv uveřejněny, musí být uzavřeny písemně. To znamená, že jak nabídka, tak její akceptace musí být v písemné podobě. Ten projev vůle tady musí být písemný. Neznamená to, že by nemusel být elektronický, ale určitě nemůžete uzavírat smlouvy konkludentně nebo například ústně. Jak jsem říkal, mě to velmi mrzí, protože když jsem mluvil s těmi lidmi, tak oni často využívají paragraf 1744 občanského zákoníku a to tady tak, že oni něco objednávají, činí nějakou nabídku a ten, komu tu nabídku učinili, tak se zachová tak, že ji přijímá tím, že z té objednávky plní. Je to tak obvyklé mezi nimi, vždycky to tak dělali, čili není pochyb o tom, že byla uzavřena smlouva, ale konkludentně, čili došli jsme k závěru, že tak, aby byla naplněna písemná forma smlouvy, tak musí i její akceptace být písemná. To znamená, že například objednáváte-li něco e-mailem, tak je vhodné, aby ten, komu nabídku činíte, na ten e-mail odpověděl, například v tom smyslu, že souhlasí s nabídkou, že přiveze zboží, že bude plnit. A v takém případě uzavřena písemná smlouva v podstatě i na jednom listu, protože dejme tomu, když v tom e-mailu odpověděl, tak je to v podstatě na jedné části. A takovýto e-mail tedy je vhodné vygenerovat například do PDF, nebo nejraději do PDF a uveřejnit v registru smluv jako tu smlouvu, tedy tu písemnou smlouvu. Narážíme tady trošku na terminologický problém, protože plno lidí
si smlouvu představuje pouze jako nějaký papír, kde jsou hlavičky a kde jsou dle podpisy. A samozřejmě také smlouva, písemná smlouva, ale smlouva je spíš nějaký vztah, je to nějaký závazek, je to nějaký kontrakt mezi lidmi, nebo třeba i mezi firmami. A tady to, co jsem vám popsal s tím e-mailem, tak to podle občanského práva může vzniknout smlouva. Tu smlouvu tvoří tedy tu její písemnou podobu, právě ta písemná nabídka je její písemná akceptace. Samozřejmě na přes rok bude platit, že smlouvy uveřejněné v registru smluv, nebo ty, které musí být uveřejněny v registru smluv, nabývají účinnosti teprve dnem uveřejnění. Čili zase asi vás napadá plno praktických dotazů, jak to uděláte v případě, že třeba budete rezervovat hotel, cena přesáhne 50 000 korun a hotelier po vás bude chtít, abyste mu zaplatili ty peníze hned. Neboť zkrátka dobře, je to 50 000, je to velká delegace a on vám nemůže ty pokoje držet do té doby, než uveřejníte smlouvu v registru smluv. V takém případě dle mého názoru není nezbytné držet se nějakého přepjatého formalismu. Samozřejmě pořád je to soukromé právo, čili doporučuji hotel zaplatit nebo se nějak prakticky zachovat a tu smlouvu uveřejnit potom co nejdříve. Samozřejmě to časově neodpovídá. Není to z naší strany, teda z mé strany, to mluvím sám za sebe v těchto věcech. Není to tak, že bych vás chtěl nabádat obcházení zákona, ale zase na druhou stranu máme nějakou praxi, máme nějaký život, který žijeme a nemůžeme lpět na maličkostech, čili zaplaťte za hotel, smlouvu uveřejněte, tím jste určitě naplnili smysl a účel této regulace a vše bude v pořádku. V listinném světě je možné si s objednávkou poradit tak, že ji samozřejmě teda máte vytištěnou, jsme v listinném světě a ten, kdo vám plní z té objednávky, tak ji připodepíše, například se opravdu podepíše, udělá tam nějakou muří nohu. I tímto tedy vzniká písemná smlouva, protože on písemně projevil nějakou vůli tím, že to dole podepsal, tak v podstatě řekl, že s tím souhlasí. Opět zase vznikla smlouva písemná. V listinné podobě samozřejmě v registru smluv se uveřejňuje smlouva elektronicky, čili v takémto případě potom doporučujeme tu objednávku, kterou předtím, než jste ji vytiskli, tak ji odešlete k uveřejnění v registru smluv v podstatě bez toho podpisu, protože zákon o registru smluv nevyžaduje, aby na té smlouvě byly připojeny podpisy nebo nějaká razítka, čili zase dle mého názoru samozřejmě řešení méně elegantní než řešení, které máte dnes, ale podle mě řešení dostatečně elegantní na to, abyste dostáli zákon o registru smluv a zároveň, aby vám to nepřinášelo nějaké obrovské administrativní náklady na vyhotovování písemných smluv. Samozřejmě záleží na typu organizace, z které jste, záleží na tom, jak váš management se rozhodne postupovat, jaký vám vytvoří interní akt řízení, jak vás sváže, ale cesta podle mě takováhle jedna cesta by měla být co nejjednodušší možná. Určitě budete mít dotazy k objednávkám, ale prosím až tady po přednášce. Rámcové smlouvy v registru smluv se taktéž uveřejňují a to v případě, že tedy splňují nějaký ten test uveřejnitelnosti. Uveřejňují se i dílčí dohody, které jsou na základě rámcových smluv uzavírány. Mluvili jsme s některými subjekty, které opravdu využívají rámcové smlouvy a využívají realizační dohody v obrovském objemu. V podstatě realizují denně stovky a tisíce obchodů přesahujících 50 000 korun. Přišli jsme s řešením, že rámcová smlouva může být utažena tak, že v podstatě to, co se na základě ní bude realizovat, ty obchody, které se na jejím základě budou realizovat, nebudou novými smlouvami, nebude uzavírání nových smluv, tedy typicky nějakých dílčích dohod, ale bude to jenom nějaké dílčí plnění, které se pak v registru smluv neuveřejní. Samozřejmě je to velmi sofistikovaný právní problém, nelze ho nikterak obecně metodicky podchytit. Záleží opravdu na typu organizace a záleží na typu smlouvy, ale opět si myslím, že to není nezajímavé řešení, čili
Máte-li pocit, že vás to nějak zaujalo, zaúkolujte své právníky nebo zaúkolujte externí advokátní kanceláře, ať vám zkusí vymyslet nějaké řešení, na základě kterého nebudete samozřejmě obcházet smysl a účel zákona o registru smluv, ale na druhé straně budete své obchody realizovat tak, aby jste neměli nadbytečné administrativní náklady s tím. Formáty smluv, už jsme se k tomu dostali. Smlouva musí být v registru smluv uveřejněna v otevřeném a strojově čitelném formátu. Jsou obrovské diskuze na to, co tím otevřeným a strojově čitelným formátem vlastně je. Legální odpověď lze najít v informačním zákoně, kde je v podstatě transponovaná směrnice a jsou tam tedy opsány pojmy, to, co tímto formátem se má na mysli. Typicky asi bude nejlepší posílat PDF s tím, že jste text například z Wordu před podpisem smlouvy, kterou jste například vytiskli a podepsali listině, tak ten text z toho Wordu uložíte do PDF a to PDF uveřejníte v registru smluv. Takové PDF splňuje tu otevřenost a splňuje i tu strojovou čitelnost, neboť v něm lze vyhledávat, typicky podle CTRL F můžete vyhledávat nějaká slova. Tu strojovou čitelnost nesplňuje prostý sken. Prostý sken je obrázek bez strojově čitelné vrstvy a v takém případě se dostáváte mimo strojovou čitelnost formátu a sankce za to podle zákona o registru smluv je celkem drastická, protože formát smluv je opravdu atribut, na kterém zákon o registru smluv stojí a v podstatě se má za to, že taková smlouva nebyla uveřejněna prostřednictvím registru smluv. Můžete samozřejmě použít i sken s takzvanou OCR vrstvou. Ta OCR vrstva dělá chyby, určitě i její chybovost neznamená to, že by dle našeho názoru, že by ta smlouva měla být považována za neuveřejněnou. Zkrátka dobře, jsou to nějaké, dejme tomu, chyby v psaní a počtech. Čili jsou organizace, které opravdu si stojí za tím, že budou smlouvy tisknout, podepisovat, anonymizovat, skenovat s OCR vrstvou, uveřejňovat v registru smluv. Určitě, jak jsem to zmiňoval, záleží hodně na tom, jak to máte nastaveno dnes, protože máte-li nějakou dobrou praxi, děláte-li to tak i nyní, tak asi není nezbytné se od ní odchylovat. A v podstatě třeba jediné, co pro to budete muset udělat, je ty smlouvy do registru smluv odesílat. Nemáte-li žádnou praxi, pak dle našeho názoru nejjednodušší je opravdu tu smlouvu ve Wordu, ta, která byla podepsána, potom například v listinné podobě vzít, anonymizovat, znečitelňovat ji tím, že ten obsah vymažu v tom Wordu, nechám tam třeba nějaké křížky, aby bylo vidět, že tam něco bylo. Tu smlouvu tedy uložím v PDF, typicky dám soubor uložit jako PDF, tím mi vznikne PDF-ko, které můžu uveřejnit v registru smluv. Samozřejmě ano, může se stát to, že jste smlouvu vytiskli, připravili ji managementu k podpisu a ten ji ještě měnil, ale nedomnívám se, že v dnešním světě je časté, že se něco dopisuje do smluv ručně před jejím podepsáním, možná se třeba vytvoří nová verze. Samozřejmě to tedy zvyšuje tlak na správnou správu verzí těch smluv, aby opravdu v registru smluv byla uveřejněna ta verze smlouvy, která byla nakonec podepsána. Další kapitolou jsou povinné subjekty. Tato kapitola není nějak zvlášť zpracována, nejsou v nějaké extra informace, které by vás posadily do židle. Je to zkrátka dobře, tak výčet těch subjektů plus nějaké krátké povídání k tomu. Většinou se povinné subjekty vidí v tom, že jsou povinné, ale už se nám také stalo, že jsme mluvili se subjekty, kterým jsme pomáhali, nebo kterým jsme chtěli pomáhat s implementací jejich povinností a zjistili jsme v tom průběhu, na začátku samozřejmě, že povinnými subjekty nejsou, čili je dobré se určitě na to zaměřit.
některé ty kategorie jsou velmi jednoduché, například Český rozhlas, ví, že je Český rozhlas, jiné kategorie jsou těžší na posouzení, typicky ta poslední, kdy stát nebo územní samosprávní celek má většinou majetkovou účast v právnické osobě a to například je prostřednictvím jiné právnické osoby. Tak už jsme řešili tyto případy, kdy jsme rozklíčovávali obchodní rejstřík, ale myslím si, že toto je na každém, aby si posoudil, ale určitě na to dávejte pozor. Další kapitolou je způsob uveřejnění. O tom tady v podstatě bylo hovořeno, jak to lze technicky realizovat, nebo technicky prakticky. V podstatě v praktickém světě realizovat zákon hovoří o vložení elektronického obrazu textového obsahu smlouvy v tom formátu, o kterém jsme tady hovořili. Musí být smlouva odeslána včetně svých metadat. Metadata jsou nějaká data o té smlouvě, nějaké základní údaje, které tu smlouvu definují, které se týkají té smlouvy, opět legální definice toho, co to je uvedena v informačním zákoně. Metadata jsou dalším atributem, na kterém zákon o registru smluv stojí vedle formátu, tedy i metadata jsou, jejich neuvedení je sankcionováno, takže smlouva má se za to, že smlouva nebyla uveřejněna v registru smluv, čili je opravdu nutné si dát pozor i na ta metadata. Zase na druhou stranu, jejich vyplnění není opravdu nic složitého. Musím vás upozornit na to, že informační systém registru smluv vám nebude dávat nějakou zpětnou vazbu, například, že jste vyplnili špatně předmět smlouvy. Zkrátka dobře, vyplníte-li například zhluk nějakých znaků místo předmětu smlouvy, smlouva v registru smluv je uveřejněna, informační systém toto neskoumá, čili žádný robot vám nedá vědět, že možná máte problém. Samozřejmě ten problém ale může být fatální, protože zákon o registru smluv stanoví, že nejsou-li metadata vyplněna a samozřejmě tedy metadata o té smlouvě, čili zhluk znaků se určitě té smlouvy nebude týkat nebo pravděpodobně, tak se má tady za to, že smlouva v registru smluv nebyla uveřejněna, takže opět vedle formátu dejte na to prosím pozor, ale jak říkám zase, jejich vyplnění není nic složitého. Metadata si rozebereme za chvíli. Uveřejnění v zastoupení tady padlo, dle mého názoru velmi praktické pro například menší povinné subjekty, kdy za ně může uveřejňovat nějaký jejich větší bratr nebo sestra. Vše je tedy zdarma. Ve formuláři, kterým budete smlouvu v registru smluv uveřejňovat, je možné zadat e-mailovou adresu, na kterou přijde potvrzení uveřejnění. To potvrzení o uveřejnění smlouvy v registru smluv vám přijde také do datové schránky, ze které ta operace byla učiněna. Samozřejmě, ale pokud jste velká organizace, tak se legitimně ptáte, co s tím dělat dál, pokud mi do spisovky spadne tedy potvrzení uveřejnění, jak se ten příslušný ředitel dozví o tom, že smlouva, kterou uzavřel, byla uveřejněna. Tady je velmi praktický nástroj a to zadání té e-mailové adresy, na kterou v podstatě to potvrzení přijde okamžitě po uveřejnění smlouvy v registru smluv, což je zhruba tak do 15 minut od toho, kdy ji odešlete. Další možností je samozřejmě sledovat webové stránky registru smluv, kde také uveřejníte, že ta smlouva byla uveřejněna. Uvidíte, že ta smlouva byla uveřejněna. Ta metadata, o kterých jsem tady mluvil, tedy ten atribut, na kterém zákon o registru smluv stojí, jsou tedy ty data obsahují informace o jiných datech. Zákon o registru smluv zná tři povinné a jeden kvazi povinný. Tím povinným je identifikace smluvní strany. Ve formuláři bude povinnost vyplnit pouze jedno pole, a to název toho subjektu. Je to textové pole, čili do něj můžete skopírovat nějaký text, například z té smlouvy nebo například i v jiných znacích než v latince. Můžete samozřejmě vepsat i další údaje, které tu smluvní stranu budou identifikovat, například její IČO. Vzhledem k tomu, že se jedná o komunikaci s informačním systémem datových schránek, tak vyplníte-li ID datové schránky toho subjektu, který tady chcete identifikovat, tak se automaticky doplní
jeho základní údaje, čili je to opět praktické, stačí vyplnit jedno číslo a zbytek se doplní z informačního systému datových schránek. Dalším povinným metadatem je vymezení předmětu smlouvy, tady se opět nekladou meze fantazii, avšak pro uživatele bude vhodné, aby byl uveden nějaký smluvní typ, tedy typicky jedná-li se o smlouvu kupní, napíšu, že je to smlouva kupní, a uvedení nějakého nepřímého předmětu té smlouvy, tedy typicky to, o co se jedná, například garáž, nemovitost jiného typu a tak dále. Tím kvazi povinným metadatem je cena. Zákon o registru smluv hovoří o tom, že se uvede cena, pokud ji smlouva obsahuje, pokud ji smlouva neobsahuje, uvede se hodnota předmětu smlouvy, lze-li ji určit, nelze-li hodnota předmětu určit, neuvede se nic. Samozřejmě opět dle našeho názoru to určení ceny je nějaká spíše subjektivní než objektivní kategorie, to znamená, že objektivně například tu cenu bude možné určit na základě nějakého složitého znaleckého posudku, který bude velmi administrativně i finančně náročný. V takovém případě opravdu se kloníme k tomu nepsat nic, protože zkrátka dobře subjektivně budete dělat vše pro to, abyste tu hodnotu určili, ale máte jiné povinnosti, máte povinnost jednat s péčí řádného hospodáře a tuto vyhodnotíte, tento střet tedy dvou povinností vyhodnotíte tak, že upřednostníte nečerpání nadbytečných finančních prostředků toliko na určování hodnoty předmětu smlouvy, zkrátka dobře snažíte se, ale neumíte, čili nenapíšete nic. Zákon s tím počítá ostatně, čili není to žádný velký problém. Poslední datum uzavření smlouvy, to vypadá jednoduše, samozřejmě může to být někdy složitější, že nevíte opravdu, kdy přesně ta smlouva byla uzavřena. Může to být i jiné datum, než je například uvedeno na smlouvě. Opravdu v případě nějakých velkých pochybností zase napíšete datum, které si myslíte podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, že tomu odpovídá. Určitě nemusíte dělat nějaké složité rozbory na to, kdy přesně ta smlouva byla přesně uzavřena, v jaký časový okamžik. V případě nějakých multilaterálních dohod to opravdu může být poměrně složité. Ano, už přesahuji svůj čas, velmi jsem vám to tady chtěl detailně povyprávět, ale už jsem tady to upozorňován, že můj čas za chvíli vyprší. Čili teď už spíše letem světem další kapitola výjimky z povinnosti uveřejnění. Je to tady upraveno tak, že máme nějaké obecné výjimky, které jsou stanoveny přímo v zákoně o registru smluv. Ukážu vám tu nejtypičtější, a to je ta 50-tisícová výše hodnoty předmětu smlouvy je 50 tisíc korun. Tady pozor, zákon nestanoví, že sjednaná úplata má být 50 tisíc korun. Má se jednat o hodnotu předmětu smlouvy. Zase vycházíme z toho, že obsahuje-li smlouva cenu, tak má se za to, že to je cena obvyklá v čase a vůči tomu předmětu, čili uvede se ta cena. Neznáte-li hodnotu předmětu, zase, jak jsem říkal, provedete nějaký odhad. V případě, že máte uzavřenou smlouvu na dobu neurčitou s opakujícím se plněním, bere se analogicky zákon o oceňování majetku a tou rozhodnou zúčtovací dobou je období 5 let, to znamená, máte-li například měsíční plnění, uzavřenou dobu neurčitou, vypočítáte to plnění krát 12 měsíců, krát 5 let. V případě, že se dostanete na částku 50 tisíc korun a vyšší, tak smlouvu v registru smluv uveřejníte. Zase v případě pochyb platí alibisticky to, že smlouvu raději uveřejněte, protože v případě pochyb, tedy, které nebudou vyvráceny, může mít takové jednání za následek, že smlouva bude považována za neuveřejněnou v registru smluv. Opět celá řada výjimek je tady upravena. Zákon o registru smluv si půjčuje právní úpravu informačního zákona, zákona o svobodném přístupu k informacím, kdy tedy upravuje to, že se neuveřejňují informace, které nelze poskytnout podle zákona o svobodném přístupu k informacím. Nejtypičtější pro toto použití jsou určitě osobní údaje,
je obchodní tajemství a jsou informace chráněné k právem k nehmotným statkům. Samozřejmě informační zákon to upravuje daleko víc, ale ne vše je asi v praxi použitelné. Tady je odkaz na metodiku ministerstva vnitra k aplikaci zákona o svobodném přístupu k informacím, čili doporučuji pročíst. Neslibuju, že tam budou odpovědi na všechny vaše dotazy, neboť ta metodika je procesního charakteru, protože informační zákon je procesní zákon, kdežto zde je použita ta výjimka hmotně právně. Čili obchodní tajemství, jak jsem o tom hovořil, osobní údaje, zase anonymizovat ve smlouvě v případě, že tedy se jedná o osobní údaje třetích stran nebo v případě, že nemáte nějaký uveřejňovací titul. Je to tady opět popsáno, dávali jsme to dohromady s Úřadem pro ochranu osobních údajů, takže by to takto mělo sedět. Možná tam dojde k jednomu průlomu, který je teď řešen ve vztahu k informačnímu zákonu a jeho paragrafu 8b. Možná, že se budou uveřejňovat jenom údaje, osobní údaje v rozsahu paragrafu 8b. Zatím tedy z UOU platí ten závěr, který je tady uveden, možná bude moderován, není to nic, co by mělo aplikaci nebo implementaci toho zákona, po případě aplikaci této metodiky nějak ochromovat. Dali jsme tady dohromady takový výčet typizovaných údajů, je tady uvedeno, jestli je anonymizovat nebo neanonymizovat. A v komentáři uvedeno, proč. Následky uveřejnění a zrušení smlouvy budou tedy aplikovatelné až na přes rok. Toto je opravdu další velký dopad do soukromého práva, který je řešen tou druhou soukromoprávní metodikou. Tady je to v podstatě tak jako opsáno volnou formou ze zákona. Ještě vás tady musím upozornit, ač už jsem přesáhla, už za chvíli budu vyhnán, tak musím vás upozornit, tady je další věc, na které jsme se v metodickém týmu neshodli, zase vyhrála většina. Jedná se o možnost opravy uveřejněné smlouvy, které nazýváme beneficium. Většina tedy vyhrála a většina je takového názoru, že smlouvu lze upravit ve lhůtě v zákoně uvedené, a to v případě, že jsem ji nějakým způsobem uveřejnil špatně. Typicky jsem tedy z ní vymazal něco, co třeba například, pro co jsem neměl oprávnění vymazat. Rozšířil jsem obchodní tajemství na půlku smlouvy, ač třeba některá část nebyla obchodním tajemstvím. Čili z jakéhokoliv důvodu můžu smlouvu opravit. Ta druhá, ta přehlasovaná polovina, se vzhledem k opravdu složité textaci tohoto zákona v tomto ustanovení domnívá, že beneficium, tedy tu opravu, tu možnost té opravy, můžu provést pouze, že jsem špatně znečitelnil obchodní tajemství, čili beneficium se vztahuje jenom k obchodnímu tajemství. Zase je to metodika, vyhrála tady nějaká většina, ten názor je rozhodně zajímavý, ale opravdu v tomto případě ta citlivost je taková, že v případě, že soud by rozhodl, nemůžeme predikovat, jak by rozhodl soud v tomto případě. Opravdu ustanovení je velmi složité. Je možná, že v nějaké technické novele se nám nebo někomu jinému podaří jej naformulovat tak, aby bylo zjevné, tedy, co je tím beneficiem myšleno. Čili zase berte to jako metodiku. Můžete provést opravu jakékoliv části, ale s tím, že tady visí ta pochybnost nad tím, neváželi se to jenom k obchodnímu tajemství. V takém případě samozřejmě soud by musel vaši smlouvu požadovat za neuveřejněnou v registru smluv. To je vše. Tady je procesní řízení, k tomu bude video. A je tady procesní model, kdy v podstatě jeden obrázek vydá za 1000 slov a doporučuji se na to třeba podívat pro ilustraci. Jsou tady popsány ty vazby, jak funguje ta agenda. Například jako uživateli, který se zabývá tím, jak znečitelnit obchodní tajemství, tak toto asi mnoho neřekne, ale chcete-li mít nějaké obecné informace, obecné povědomí, jak to vlastně vypadá, můžete se podívat tady. Poslední jsou teda ty verze. Toť vše za mě.